Ahoj děti, máme otevřenou učebnici Matýskovy matematiky na straně nadepsané dvě, plný kruh a na konci je třetí cvičení. Tak otevřeme cvičení a přečteme zadání. No, tohle to bych, tohle to asi přečtu s vámi hned. Vybarví, když si tady na to koukám, tak asi políčko s číslem jedna. Žlutě, políčka s číslem dvě. Červeně a políčka, která jsou označena plným čtvercem zeleně. Tak na vybarvování není nic těžkého, takže přerušte video, vybarvěte a potom to zkusím i já. Tak se do toho puste. Máme vybarveno. A že tam je něco divného, tak to uvidíme. Tak, jedničky žlutě. Tak. Dobře, tady dvojky červeně, nebo políčka, kde je dvojka. Tak. A tam, kde je? Plný čtverec zelená barva. Zaplní to políčko. Tady, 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 tady. Hele. Taky vám tam zbylo tohle políčko. Tak co s tím? Buď tam někdo zapomněl nakreslit a, nebo napsat něco. A nebo to je schválně. No, já si myslím, že to schválně není. Že spíš nás tady někdo zkouší, co tam asi patří za barvu. Co by tam, ješ, co by tam mělo být, která barva z těchto tří se tam hodí? Aby ten obrázek byl hezký. Hmm, taky bych tam dal zelenou. A vy tam určitě také máte. Takže byl by tam takhle, měl by tam být domalovaný. A vy si to tam klidně takhle domalujte. A bude všechno v pořádku. Tak. Dobře, no a ta čísla, jak jste vymalovávali, i položené jedničky jsou žlutý. Ano, každá jednička. Tak, takhle. Tady je taky, tady je taky. A červené dvojky. Tak, mě to jde docela rychle, že jo? No, vám to možná nešlo tak rychle. Tak, a ještě tady. Výborně. Tak takhle by to mohlo vypadat. Máte to taky tak? Tak to jsem rád. Gratuluju!